Jeho jméno je spojeno s uměleckým počátky celé řady známých uměleckých souborů i jednotlivců. Mimo jiné např, se skupinou Olympic, dále pak s divadlem Semafor, Evou Olmerovou, Ivon Přenosilovou či Karlem Gottem a mnoha dalšími hvězdami z někdejšího Semaforu. Jednalo se tehdy o nenápadného mladého muže stojícího v pozadí. Jenž měl, podobně jako autorská dvojice Jiří Suchý a Jiří Šlitr, značný vliv na celkový vývoj československé populární hudby první polovině 60. let 20. století, byl známým a úspěšným autorem filmové, televizní a scénické hudby. Hudbu složil asi ke 40 českým filmům a v několika českých hraných filmech si zahrál i drobné či epizodní herecké role. Za svůj život složil zhruba 300 písní. Některé z nich jsou známé dodnes. Zemřel 14. listopadu 2011.